čau lidi, máme tady už třetí díl tady toho, tady té série a jako první co děláme, to, že si jdeme zagamblit. Budeme 250. OK, ale to je za 90, jenom ještě hit. 13. OK, co je u nás? Cent. Ne, když 19. Cent. Takže jdeme ještě poslední hru o hodně. Takže 10, 15. Takže dáme. Poslední. My jsme na mizině. Trošku. Hodně, teď to musím vyhrát. Ty bylo, co řeknu. No. 18 hit. Hit. 12. 21. Ještě musím říct. 13. 20. Co ještě to jednou vyhrát? Co? Jsme nedostali nic. Třeba hodně. Třeba 200. Takže 6. 8. Tady dáme hit. 18. Nice! Start! OK. Jsme na 299, jsme na 300. 12. 22. Hrajeme ještě. Poslední 2 hry. Dámy a pánové, a hrajeme o všechny naše peníze. 15. Hit. Do prka. Dámy a pánové, odcházíme z 0 z gamblení. Do prdele. Ne! Lidi, já nemám na boost, takže jdeme pěšky. To je bají. Máme zavřenou. Super. Open. Za chvíli jsem to prodal. Píp. Za chvíli jsem to prodal, ale jsem to za 500. 3500. Ať mám jít takhle 500. To je jedno. Ale aspoň něco. Pojďte sem, jsme na vizině. Máme 1000. Super. A dáme si znova. Takže lidi, máme 3000. Co to je? Jo, pojď. Tak, kurňa. 500, kupuju. Jo, dává, takhle. Nice, máme jedno auto pryč. Jsme na 5000. Takže jdeme si pro další auto někde. Bez tam nějaké bude. Nice. První auto jsme prodali. Asi, myslím. Takže tak. OK, kupuju. Takže máme další auto, což je to ani bomba a nevím, komu mám jet, ale je dobrý. Which is open, yes. Tak. A jdem. Takže máme další auto, ale vypadá celkem cajk. Takže zajdeme se ještě
Musíme. Zájem si ho ještě opravit. Tak. Tak, klape. Čistá. OK. Takže v dalším díle uvidíte, jak vyjíždím. Co je? Má dobré auto, no. Však já. Takže v dalším díle uvidíte, jak se jedním autem vyjíždím tady z garáže. Takže děkuji, že jste sledovali naše videa. Moje videa. A po dalšího videa čus.